Žička, já tomu naprosto ráda rozumím. Jiný typ pohybu. A to je a co, teď... prosím, to jsem ještě v životě neřekl. Takový dobré. Naturální. Naturální pohyb. Po ránu. Po ránu. A ty? Už je to jedno, máš červený stoleček, Sabinko, takže... Je pravda, že čištění zubů je naprosto naturální, ranní pohyb.